čo? Idiote, ty vole! To možný. Děkuji teda, no. Jo. Tak, jdeme rozhánět. Zadním, jo? Jako holky, takhle při pondělku máte rozum. Jako, ale ty vole. Minule tady byl jeden dědek, teď jsou tady dva. To je slalom, vole, mezi psama. Tři kohouti, ty vole, tři slepice. Nebo tohle bílý jsou slepice? Kurňa, nevím, jak se to pozná. Tak uprchlíku zpátky. A. Dostaneš pecku? Nedostaneš. Kdyby se mi chtělo takhle být otočený pořád, to má otáčecí židli, nemá? To bych z toho měl i šias. Ah, to je hůně. To už se jen tak necítí tohleto. Až do Strakonic bych za tebou jel. Ale nemůžu. O, podívejte se na tu krásu. A jezdí v dešti. Po pravé straně vidíte veverku. Výborně. Jako ukázka, výborný. Po levé straně vidíme rybníček. Vy ho asi nevidíte. Jinak po pravé straně je zámek Jindřichovice. Zámecká brána asi spadla. A já jedu tamhle do těch malých dvířek.
naložím prázdný nádobí a jedu do prdele.